Ten zlatý je venku, že? Co? No, dneska budu už dlouho, no, možná je zavřem pak za chvíli. Au, počkej, zlomí šepšku. To je dvojka. To je taková mazlivá, přitom nebyla. Nebyla, no, tahle nic nebyla, nebyla. Tepláková. Tepláková. Máme takový přezdívky na ní. Jaký byl jeden rok, jak jsme to říkali? Černý komando.